Nazdar Parto, já vás vítám z dalšího dílu Legend of Grimrock z Lost City modu, kde se mi snad už konečně podaří protrhnout smůlu nahrávání. A abych vás uvedl do obrazu, už dva díly se mi podařilo zkazit. Takže jste přišli zhruba tak o hodinu a půl herní doby, kde jsem prošel už přes dvě mapy. Poprvé se mi nenahrál obraz a podruhé se ten soubor poškodil při uzavírání. Takže doufám, že tohle video teď sledujete, slyšíte a doufám, že se mi podaří udržet alespoň nějakou jakous takovou kvalitu, protože už to nahrávám třetí hodinu v kuse. Ale vůbec nevadí. Chtěl jsem vám ukázat tento monumentální pohled. Zřejmě se dostáváme pod horu osudu. A proto pojďme, jak to tady mají, Granite Caves, pojďme do Granite Caves. Trošičku jsme polevelili tady s děvčátky a chlapci, dej si houbičku hnedka na začátku našeho dílu. Tak, přeházíme ti nějaký stejčky, ať nejseš furt na těch houbách. I když držet mága na houbách není vůbec jako špatný. Občas by ale mohl chytit nějakou tu halucinaci a fireball dostat do zad, to taky není úplně vánoční, jak se říká. Granite Case. A už vidím. Ne, ne. Já jsem nechtěl utíct, ale to zase tak moc jsem se nebál, hele. To klidně ho takhle tref. Bukvici. Ne, ne. Musíš mi poškozovat lidi, tak seš normální. Ještě mi ho otráv, když tak. To nám ještě schází. Ke štěstí. Takhle dostaneš. Tady jaký dostaneš, takhle, takhle. Už jsem takový pomalejší, už jsem takový vláčnej. Tyhle ty večerní nahrávky. To bude fajn. Zase budete myslet, že jsem největší lamin pod sluncem. Ale to není úplně špatně. Pojďme, pojďme. Dej mu. Tak, výborně. Máme nějaký levely navíc, to je dobře. Ty jsi úplně rozkrvácený, juchu. Takže, takhle. Vypij to. Je to hnedka lepší, viď? No jo. Procvič se. Taky to vypij, díky. Tak, do čeho půjdeš, Jochu? Ty půjdeš hlavně. Tak. Budeš moc útočit ze zadních řád. To není úplně špatná věc. Co kdybychom si udělali lepší... Asi jo, uděláme si lepší lektvary. Tak. A tady u chlapce bych mohl rozjet armor. Protože... Tady už jsem začínal, nebo začínám přecházet na plátové brnění, tak tady bych pomalu přešel na light armor, aby jsme pěkně neustále měli správně vyzbrojené borce. Tak světlo, prosím. Ano, kouzlo na světlo, to je to, co jsme potřebovali celou dobu. Abych nemusel sebou neustále tahat nějaké ty, teď sem vlezu a strašně dostanu vás určitě, co? Abych sebou nemusel tahat, dokončím tu myšlenku. Neustále. Nějaké ty louče. Ty už jsi nějaká zpomalená holka. Ty máš nějaký větší náklad. Nevadí, nevadí. Hele, on ti s tím pomůže tady pan Krysák. Protože krysy, jak známo, unesou víc než lidi. To si pamatujte. Že? Tak, výborně. Uklid to, třeba u mága. U sebe nic moc nenosí. Tak, má to nějaký východ? Tady, šup. Ne, to jsem se vrátil na začátek. Jsem úplně nechtěl. A mi chcete říct, že jsem sem slez a nic tady nebude? Vážně? To ne, ne. Ještě to zkusíme od toho vchodu. Jako ne, že by mi vadilo najít třeba jako plátový štít a plátový brnění, to samozřejmě ne. Ale je to málo. Na svených. No,
tady to hezky svítí, tady to bude nějaký průšvih. Co to je tam? Já se ptám, co to je? Za šutráčky. Ne, ne, zatím nebrát. Tady je vajíčko, paráda, zničíme, pojď. Hlídá ho někdo, nějaká ošklivá maminka. Schořte v pekle. V plamenech pekelných, tak. Už jsem se lekl, že z toho vyleze nějaká velká máma. Ale dobré. Tak. Jo, to je takhle. Jenom pro ty z vás, což jste všichni, kteří neviděli ten nepovedený díl, který se bohužel neuložil, tak já jsem tady propad nešikovně ze zhora až dolů a říkal jsem si, asi bude existovat i lepší cesta sem dolů. A skutečně je tomu tak. Tamhle vidím výklenek s něčím, tam bych se taky chtěl asi dostat. Tady vidím truhličku, tam bych se chtěl taky dostat. A tady vidím plošinku a ostny. Tak, já bych na tu plošinku něco hodil, že? Třeba tuhle ohořelou louči. Tak. No výborně. Výborně, Lexi. Lexíku, dneska se ti daří. No, ani si je nezranil, ty jsi šikula, šikula, ochu. Co ti budu povídat? Vylez si tady nahoru, co najdeš? Tlačítko, tlačítko se hodí. Pozor, vidím světlo na konci tunelu. Zakouzli světlo. Jo, jo, já asi vím už. Já už asi vím, kudy tam. Nerad to používám znovu, ale asi vím, co se děje. Když vylezu opatro výš, tak tady bylo takové propadlo, které bylo zavřené. A nyní už si myslím, že tomu tak není. A já si budu moc vybrabčit tu truhlu, ale zatím jsem bohužel přišel na to, že mám rapidní nedostatek lockpiků, takže se mi nedaří nic otvírat. Dobrý den. Co? Brání to tady někdo? Nějaký šmudla mudla? O, hvězdice, vidím dobře. Ty už taky nic nepobereš, ale pobereš, ochu. Dej si hvězdici do pytle zatím. S jednou hvězdicí tady moc štěstí neuděláš, ale... Proč si takhle neschraňuješ do jednoho a takhle to roztahuješ tady? Fuj, hnus, tohle z toho, to nesnesu. Kůhle nekázeň hrubou. Nechcete úplně padat. No, ale tady by něco mohlo být. 3, 2, 1, hop. Ano, tlačítko. Co jsem provedl? Mostek, mostek. Ano, a teďka musím ale dolů. Zabiju se nebo ne? To se mi líbí. To se mi líbí, tohleto. Tajemství a v takovéhle jeskyni, proč ne, proč ne, proč ne? Pojď nahoru, pojď nahoru. Jo. Co je? Co je, co je? Tady bude víc těch tlačítek. Bude muset být, protože tohle mi moc nepomáhá. Sakra. No nic, no nic. Klid, klid, klid. Klid, klid, klid. To znamená více se koukat tady na stěny. Že? Zdá, neuvidíme další symbol. OMG, OMG. Řekněme, že tam chci. No tam chci prostě. Ale tak tady nebudu chodit takhle jako idiot, ne? Tady něco bylo nahoře? Co? Bych si všimnul, ne? Vlastně nejsem snad tak úplně slepej. I když se tak říká pravou varli, bych na to asi nevsadil, ale dobře. Takže takhle. Není to nějaký jako zmačkni si mě víckrát a
A nacvakej si most. Ne, není. Dobře, dobře. Bojím se. A bojím se oprávněně, výborně. Ještě jsem jenom nakouk. Jen tak z kraje, pojď. Ostaneš. Ale už si budeme šetřit. Bojže jo. Takhle dostaneš. Nech mě bejt. Nemám tě rád, tak. Takhle pěkně. Takhle se to řeší, takhle se to řeší, děvčátka a chlapci. Zapomněl jsem koukat na stěny, takže nevím, jestli nebylo nějaký to tlačítko, nebo něco takového. Co? No ale... Ta jeskyně je hlubší, než jsem čekal. Teda spíš rozvětvenější, on hlubší. O hloubku ani nejde. Tam se to pěkně blejská, pojď mi. Ano, jsou ty lockpiky. Ne, kde ty se... Hele, hele, hele. To není už, ale... To není normální, ne, tohle. Takhle. Nemám tě rád, jestli mě otrávíš, budu smutný kluk. Jasně, si bouchni. Tak, parádička, krásička, se sbírej to. Ještě jednou, než mě tady tak hrubě vyrušila. Paní pavoučice. Neptejte se mě, jak vím, že to je paní pavoučice, ale... Jestli jste se dobře koukali, jste to mohli na chvíli zahlídnout. Ne. Tak, co to tady máme? Rukavičky, ber. Oh, fistidger. Děláš si legraci, děláš si říčku? Ano, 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 ano. To je to, co chcete vždycky najít v takovémhle opuštěném dole. Ano, vidíte to? Dělá mi to radost. To se mi líbí, to se mi líbí. Double damage. Výborně. Ještě kdybys mi tady kopnul, ne? Žádný kopanec nebude. Možná do zadku od nich. Dobře, žádný kick assy tady provádět nebudeme. Tady je to hezké, tady je to hezké, tady se mi líbí. Botičky, znamenitě. Kolik? Protekce 4, beru. Bereme vás do rodiny. Sandály tady nech, prosím tě, ty už vyšly z módy před měsícem, tak. Tak. Sandály až v díle, kde budeme natáčet svůj první haul. To jsem se teď dozvěděl od své ženy, co je haul. Beru. Dobře. Nechme si. Nechme si truhličku. To se hodí. Ale chybí mi tady neustále ty tlačítka na to, abych... O, tady jsou ty šutráci. A 16. Teď to vyděsil určitě. Pana šutráka. Nemám ho rád? Jak mi docela dává. Ne, že bych byl jako... No nic, přijdeme z té druhé strany, že? Vyrestěte se. Co to dá? Říkám, co to dá. Tak, tak. Tak. Šup. Co je, co je, co se to stalo? Zasekl jsem se v šutru. To jsem úplně nechtěl. Aha. Pojď, seš pomalej. Budeme ti muset uhnat tady kolem krystalu. 549. Nádherně, nádherně.
Tři šutírky bereme do praku. Je ten prak? Ano. No a zelený gem samozřejmě bereme taky do obchodu. Se totiž hodí výbordelně. A tady je páka. Páka přehazovačka. Dobře. Tohle je hezký. A tudy ještě teda ale nechci. Já chci vyřešit ten problém s tím mostem. Takhle ne, takhle by to nešlo, hele. Šup, je tady spousta ještě neodhaleného. Nechci ani říkat nechtěného, nebo tak. Ale neodhaleného. No jo, tady se jich ještě vejde. Počkej, hele. Na ty stěny, já se nekoukám na ty stěny. Tady musí být tlačítka všude. Botičky. A co pan pavouček nějaký? Není tady? Co? Já mám rád pavouky. To bude zase zrada tady úplně strašného charakteru. Takhle si to vyměň, tak. Dostaneš tak vysoký boty, že vejš už nikdo jiný není. Tak, zahoď to. Je nesmysl. No jasně. Dostaneš takovou, ale ty vůbec nebudeš vědět, čí seš. Výborně. To chcete, tmu. Prostřed jeskyně. Takhle. A už zhebneš, ne? Ne, že mi ji otráví, jo. Volku jednu. Nehezkou. Tak. Výborně, přežili jsme nájezd. Headhunter si dá další lepku. Ta se hodí, aspoň bude mít větší sílu. Jestli zase přidáš náboje. To nebylo úplně špatný. Sněz steak a hnedka se ti půjde líp, hele, děvče. No, ale pořád mi to nenapovídá vůbec, ale vůbec, jak bych se měl dostat, sakra, na tu plošinku tam. To mě mrzí tam. Tam já chci moc. To ještě zkusíme nějak prokoumit. Starý kouma, žádný ňouma. Jak bych se propadl tamhle, taky to jde nějak. Šup, šup, šup. Proč? Proč a jak bych to tady mohl vypořešit? Hlavně jak? Tak to je možná otázka sem. Na vás, jestli jste si všimli, že jsem tady třeba prošel někde kolem nějakého tlačítka, který jsem úplně zbytečně nezmáčk. Tak mi to okamžitě řekněte. Ale okamžitě. No, nevím. Vážně nevím. Propadávat sem hořejškem je nesmysl. Ještě se podíváme, jestli něco nebude tam krystalové části, kde byly zas ty opičáci obludní, tady, myslím tím zde, tento úsek. Tady jsou dva, jo. Měl problém s jedním, jo. Ale vy jste opravdu tvrdí kluci, jo. Ještě budeš utíkat, ne? Ty vogo, tím vůbec nic neberem. To
bych viděl jako zásadní problém. To do nich ostatně ani nemusí sekat, to jo. Zpěte si výstup, to víš, že jo. Asi nebylo nejtaktičtější, pojď, pojď hezky za mnou. Hele, co umím, utíct. Tak to byl strategický ústup, se tomu říká. To se mi nelíbilo moc. Ne, to jsem nechtěl vylíst ven. Tak, zhebni, hochu, zhebni. Výborně. Hezky do praku. Modrý diamant, hm? Je jako když najdu. Takhle uložit, že? Proč ne? Netrefíš, hochu, ty netrefíš. Ty netrefíš shooter, když o něj brkneš? Tak. Už jsme si vysvětlovali, že nemá moc cenu do něj jako jít něčím jiným než těma fireballama. Zase rozjíždí tuhle, tenhle mlínek. Co když ho zkusíš? Co když ho zkusíš střelit do ksichtu? To úplně nezabírá. Tady máš. Nazdar. My mají tě rádi. Já se jim nedivím. Já mám tě rád už teď, tyjo. Pojď. Vyzízíkuj se. Tak, hezky. Třeba mága jak sůl. Tak pojď. Neutíkej, neutíkej. Jak sem neutíkej a ty utečeš, tak jsi normální. Klídek, maminko. Nemáte kvalifikaci. No. Rádička, krásička. Tak se mi to líbilo. A to je. Crystal Shard of Protection. To se vždycky hodí. To je šutru, to je šutru, to je paráda. To se bude střílet. Z praku, jak z praku se bude střílet. No, nicméně. S tím questem nám to úplně moc nepomohlo, co? Nějaké to laciné tlačítko? Ne? Jak jako... To není dobré. Já jsem ho chtěl. Já to chtěl vyřešit. A tak to vypadalo nadějně. Děti, moje milé děti, ještě... Ještě jak? Ještě by to šlo tak, že bych ten shooter vzal. Když říkám shooter, tak tím ale myslím jeden. Slovy jeden shooter. Ano, děkuju. Já to jako přes tohle ani neprohodím. Škoda, škoda. To nevyšlo úplně. Tak jak jsem si představoval. No ještě by tam mohl být jedině venku. Tak jako... Vše, co mě napadá. Nevadí. Tak se projdem ven. Pojďme. Ah, čerstvý vzdoušek, procházka lesem. To by mě mohlo postavit na nohy. Hlavně bych chtěl na nějaký houby. A vytvořit si lektvary, ne? Nějaký, co? Chlape, pojď, umíchej mi. Jeden. Druhej. Tak, vy to vypijte, já vás nerad vidím takhle zraněný. To mi je proti srsti. Tam jsem to dal. Uši, kdo to má? Přiznej to. To je sakra. Kam jsi to hodil? Lexo, ty nejsiš normální.
No tak ale tyhle ty. Já bych fakt měl jít už asi spát. Co to je, jo? Ztratil jsem lektvar. Jen tak. Jen tak prostě. No, teď proč ne? Tak, máš za úkol najít nějaký houby. A víš jaký? Ty červený, ty dobroučký. Tak, pojď. Ano, to je přesně ta, kterou jsi měl najít. Výborně. Pojď. Ale no tak. Tady, slečna. Jo, já už tomu rozumím. No tak. Je možná ještě horší. To je možná ještě horší, takhle si to jako dělat těžký. Tak tohle tady prosím tě zahoď, proč se sebou taháš klacek. Na této úrovni já vám nerozumím. Proč? Proč? A ještě jednou proč? Tak, hezky to tady rozemel. Nanámel. Bude tady něco? Co? Kurva. Omlouvám se, ale tak tohle je něco, co mě docela překvapilo. Mě tady překvapí tenhle jeliman. Tak, zales. Já kurva drát nemám. Aha, já myslel, že budu moc tuhnout. Proto jsem si vybral takovou strategickou pozici. Ano, výborně, teď už to vyšlo. No, tak dobré, dobré. Žádná panika, jo, prosil bych, žádnou paniku. A pozor, tady opět někdo skapal a nechal mi tady trošku něco ze sebe, jak se tak říká. A máme kompletní brnění, výborně. Přendáme, ty si taky vezmeš ty kalhoty, ne, ty už máš. Tak, i kouzelníci mají své dny, své kalhoty. Dát pryč. Ty bláho, ty mi neříkej, že neuneseš takovýhle věci. Děvče, děvče. Tam ti muset zvednout nosnost asi. Jo, tak tam nechceš skákat, ale OK, tam nechci skákat. Ještě to prokopneme tady, kdyby náhodou pod zemí ještě něco zbylo, nezbylo, tak to nevadí. Ideální by bylo, hochu, kdybys tady mohl přejít. Co? Nemůžeš přejít, jo? No, tak to mi neděláš radost, ale úplně. Že kdybys mohl, tak jsme byli hnedka na té druhé straně a nemuseli jsme se tady ploužit dalších 15 metrů lesem. Rozčiluje mě, děvče, že je tak přetížené. Stejček bude těžký, ne? Ten bude určitě těžký. No, výborně. Zas půjdeme hnedka lehčejc, ano, výborně. Běžíme. Pádíme, že? Ano. To je taky místo, kam nechcete spadnout. Tak, výborně. A když se aspoň podíváte se mnou do lesa, kde už jste dvakrát byli, ale ani jednou jste to neviděli. Tady jsem řešil takový krásný hádanky. Co vám budu povídat? Nebudu vám to radši povídat ani. Ale mohl bych se podívat hlavně, jak se tam dostat. Jo, skrz tu vodu. Děkuji za radu. Mé chabé paměti, skoč do vody po saveu. No tak, nebudeš tady narážet do zdi, ne? To je neslušné. Velmi neslušné. Tak. Safe, kdybych náhodou. Au, to bolelo jak svině. Tady musí být nějaké tlačítko, pojďte. No, secret found víme, ale já jsem si myslel, že tady odhalíme tajemství proutěného košíku. Odhalíme prdlajs. Vy máte zničený nohy, co? Vy jste jelita, hoši, vy jste jelita. Neumíte parakotoul? Co vás na té vojně učej? Tak.
Tak, co tady máme? Divine's Cloak, výborně, to se vždycky hodí. A hlavně je tady klíček, výborně, výborně, výborně. Ty už mám, pokud se nemýlím, dva, takže si budu moct zajít opět pro nějaké legendární artefakty. A nejdřív budu muset ještě skočit tady dolů. Což by nemusel být už úplně problém a odklusat pryč, no, hold. No, takže. To zase nebylo úplně tak jako špatný a marný. To si řekněme otevřeně. A jediný, co se nám tady teda zatím nepodařilo rozluštit, tak je tady ten šušeň. Jedině, že bych na to něco hodil od naproti. Ještě to zkusíme, počkejte. Hlavně v klidu, tak. Já to ale ani odsud tam nehodím, jo, nic. No tak, nápad to byl hezký, ale asi úplně jako plonkovej. Ne, nebyl. Pozor. Stalo se něco? Ne? Nestalo se nic? Co takhle vystřelit si z praku? Kulí máme dost. Tak to nebylo ještě úplně asi to pravé oříškové, co se ode mě autoři očekávali, ale snaha byla, ne, že nebyla. Prostě. Funguj. Funguj prostě a ne sprostě, tak. To se dalo dělat. Co se dá dělat? Musím si hold zvyknout, že nemůžu plnit všechno na 100%. Ty šipky je mi líto, ale nevadí. Ještě tady nějaký máme. Takže čas je navrátit se domů. Tady dáme najíst. Jdem si stejček. Tak. Ty se nadlábneš, ochu, a uvidíme. Dobře. To by bylo pro tenhle díl všechno. Já doufám, že se práce vydařila a vy se už na tenhle ten díl konečně koukáte. Protože dvakrát za sebou do stejné řeky jsem vstoupil a do třetice všeho dobrého, tak doufám, že teď už se to k vám dostane. Díky moc za palce, díky moc za komentáře, kritiku, odběry, bavte se parto a někdy zase u dalšího videa. Čau.